Děkuji. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír 518. Vladimír 518 je rapper, výtvarník, kreslí komiksy, který dokonce spolupracoval s námi v časopise Kraus. Prostě pravda. V progresivních tiskovinách. Ano, jistě. Co ještě byste dodal? No, no ono je těžký mě popisovat, no, já vždycky nevím, co mám říkat. No ne, ale z toho, co děláte, že jo? Tak dělám knížky, mám nakladatelství, mám hudební label, že jo? Hudební label, no, ten se jmenuje, to jsou nějaký... Big Boss. Big Boss. Hmm. No tak vy máte řadu fanoušků, že jo, v rámci toho rapování a tak dále. A děláte to taky dlouho? No, relativně už jo, no, tak teď mi bude 39 let, za nedlouho. No, takže to už budete naopak končit. Ono to vlastně tak je. No, s rapováním, hele, tak jako ten rap má nějaký limit taky, ne? Ale jako nemá, nic nemá limit a jsou důkazy, že je možný to dělat dlouho, ale já necítím potřebu to dělat jako do byť 50. Pozor, to tak je, některý dětkové si rapujou, ale nikdo je neposlouchá. Tak třeba Snoop Dogg je hodně velký dědek a furt ho všichni poslouchají, ale u nás my jsme vlastně paradoxně ta první generace, která zkouší, kam až je možný dojít. Ne, tak pravda. Zatím jsme došli sem přibližně. To je pravda, vy jste v mnoha ohledech ta první generace. A dokonce myslím, že vy jste tam významná postava v té první generaci. A my tady máme taky ukázku, to je věc, o které bych s váma chtěl mluvit. Mm-hmm. To je knížka Kmeny, že jo? Mm. Ale rád bych upozornil všechny, že nejde o žádnou lesní literaturu. Ale... Chvílema jo. Ale je tím myšlený, to je vlastně stručně řečeno, o čem ta knížka je, že jo? No. A to jsou městské subkultury, nebo jak bychom to řekli česky, takový seskupení lidí, kteří vyznávají stejný hodnoty. My jsme to česky řekli právě kmeny, protože jsme se báli trošku té subkultury, jo. Takže to vychází z termínu urban tribes, čili městské kmeny. Městské kmeny. Já jsem, jestli dovolíte, myslím, že to je z té knížky z úvodu, že to se podívá, to tady přečtu. Ano. Je to ono? Je to ono. Prosím. Tak to jste psal vy? To psal Karel Veselý, ale je to v podstatě, jako bych to psal já. No a já, když to přečtu, tak to je, jako kdyby jsme to dělali my tři. Jako kdyby jsme to psali my. Já myslím, že tím nejvíc vysvětlíme, o co běží, protože tady prosím. Na to se koukají i televizní diváci, z nich řada lidí o tom nic neví. Mm-hmm. Čili děláme trošku osvětu. I když ty budou všichni pohoršený, že jo. Města jsou jako vězení a jejich ulice labyrinty, ze kterých se snažíme vymotat. Na cestě za svobodou potkáváme spiklence, s kterými malujeme paralelní mapy našeho světa a sepisujeme nové mytologie, jež nám mají pomoci přežít. Oblékáme se přitom do vlastních uniform a mluvíme jazykem, kterému rozumíme jen my sami. Pro ostatní jsme buď neviditelní, anebo výtržníci, kteří se odmítají chovat normálně. A přitom nechceme nic jiného, než si žít po svém. Jsme kmeny. Tak to je ta definice a já jsem se na to díval, samozřejmě já v tom tu znalost nemám moc dobrou. Punk, tak to zhruba vím, hooligans taky, to je fotbal a tak dále. Rap, tak je rap, jakž takž. Cosplay, to jsou Války hvězd, jako trošku? Ne, to jsou lidi, kteří se převlíkají za cokoliv, vlastně dělat jo. Cosplay, nějaký cosplayer může jít převlečený za vás třeba, jo? To, jako to by je... bylo ale blbej, jako. Může to zkusit. Může to zkusit. Dobře, motorkáři, to snad je jasný každému. Rainbow? Dalo by se říct takový neo-hippies. Jo, to jsou ty obejmout. To mě ale sympatický. Ale... To je o tom sdílení. Mě se líbí, že tam... Já to sdílím s mladýma holkama hrozně rád. Tak jste součástí Rainbow Family a to je dobrý. No. A že stojí na ulici, můžete si ho obejmout, obejmete a oběma vám je pak líp. Přesně tak. No a to mě je blízký, to mě je sympatický. Skinheads, víme. Tatu, pokreslený. Tušíme. Straight edge. To je to, co jsme nikdo z nás nikdy nedokázali. To je nepít, nekouřit, nebejt promiskuitní, nefetovat. Skoro. Skoro. Já bych se vsadil, že skoro. Skoro, no. No. A straight edge je vlastně nic teda.
Ne, straight edge je možná všechno naopak, ale je to... Bez ničeho. V tom nic se možná nakonec jako skrývá všechno, jo. Já musím říct, že vedle těchto lidí se vždycky cítím jako takovej zhýralej, zničenej, hrůzou. A tak vy jste trošku zhýralej, ne? Jsem zhýralej, rozhodně, no. Vedle nich určitě. Ale tak vy tak objektivně jste trošku prohýralej, ne? Já se k tomu přiznávám a mě ta zhýralost i baví. No, no, to já vím, že jako vy se s tím zase nějak netrápíte nebo no, něco. No, tak proč se trápit, že jo? Já to chápu, to je lepší hýřit a... No. Ale... Vy jste nehýřil jako v životě. Já hýřil taky, no. A to se cítíte vy součástí straight edge, to se mi líbí. Ne, já skoro. Se... No skoro, protože já hýřil v komunismu, protože jsem byl pod tlakem. Aha. A... A v kapitalismu? V kapitalismu už straight edge. Jo. Takhle. Straight edge si šetřím na penzi. Jo. Ono to totiž jinak nejde nakonec. Já přestanu přijímat ty potravu. Jo. Založíte novou subkulturu. Novou subkulturu, hladový. No, vy jste zaprvé, dá se říct, fundovaný spolutvůrce a spoluautor té knížky, která je užitečná, protože to aspoň někdo zmapoval a je schopný podat to svědectví. A na druhou stranu tak vypatříte asi, a to nejen vy, že můžete patřit do více těch skupin, ale s nějakou žijete asi nejvíc, nebo v některých se cítíte nejvíc, nebo identifikujete nejsilněji. Je to tak, no, tak já jsem měl to štěstí, že jsem byl takový jako kulturní traveler, takže jsem prošel těch skupin hodně a díky tomu jsem zjistil, že přestože jsou odlišní, tak jsou vlastně v mnohem jako stejný. Ty klíče jsou vlastně furt podobný. No a co to narážení na tu spořádanou veřejnost? Jak to probíhá, jak se to vyvíjí? Tak dřív to asi bylo těžší než dneska, nebo obráceně? Bylo to vždycky různý. Tam jde o to, že za komunismu by se dalo říct, že subkultura byla skutečně ta spodní kultura. No to byste šli sedět kultura. Všichni, ale za tohle. To... Proto to říkám. To byla se ta takhle kultura, oblík jenom. To byla ta kultura pod. Zatímco teď je to ta submnožena, že z toho je to složený, ta velká kultura. Takže to navážení se do té mainstreamové kultury si myslím, že není nutný pro všechny. Ty nové subkultury dokonce to ani nedělají, protože nemají tu potřebu, protože ten společný nepřítel je vlastně mnohem víc nejasný. Já si myslím, že je v nás samotných momentálně, že není tam někde, že se všichni shodneme. Ale jak myslím, jak na vás reaguje ta veřejnost, jestli se to mění, jako jestli na nás, u nás stačilo, jste měl dlouhý vlasy. A šel se sedět i třeba. No ne, to jste přišel někam do pekařství a on se tvářil, že vám neprodá jako pečivo, že jste jako prase, že máte dlouhý vlasy. Ano. Řekl, když se umajit někam. Ne, a takový, tak tady ten střet musel být taky nějaký, ne? Byl, ale samozřejmě mnohem menší. V 90. letech nebo kdy? Já chci říct, že ještě z vašeho, dejme tomu, období, to jste byl ještě hodně mladý, 60. léta. Co ale, skoro se rodil. Ale miluju mapu z roku 1966, kde je mapa Československa a tam je hlavní oblasti výskytu vlasatců. Opravdu? A tam jsou zakreslené oblasti, kde je nejvíc vlasatých lidí. Ale pozor, na základě této mapy byl udělaný zátah proti vlasatcům, což znamenalo už jako opravdu represivní jako akt. Což znamenalo, že ty lidi pochytali, některý ostříhali, některý zmlátili, na většinu z nich založili spisy a začali je šikanovat. Tak to naše generace naštěstí nezažila. Já jsem zažil období, kdy maximálně někdo přišel a potom, co jsme 10 let úplně šíleli, malovali jsme, rvali jsme se, fetovali jsme, dělali jsme všechno možné, jak se zničit v podstatě, tak občas přišel policajt a řekl, neblbně, prosím tě. A tohle je jediný, co jsem zažil od toho režimu, takže... No tak to je úžasná já pro musím mě. Říct, já musím říct... No ale musím říct, těší mě to. Mě to těší, jako to nadávání těší. Na dnešní dobu jako chápu, ale... Mám pocit, že to není je tak vážný. Rozdíl. A já jsem to nastudoval. Já můžu říct, že ten rozdíl je dost podstatný. Podstatný. A to mě těší, protože to na druhou stranu ukazuje, že to není jenom maketa, ano. Ale že to je demokratický ano, systém, je, který má řadu nedostatků, určitě, ale demokratické je. My máme jedno společné, vy jste někdy napsal, že jste nikdy nechodil do práce. Mm-hmm. Já teda říkám, já jsem nikdy nebyl zaměstnaný. Já jsem do práce chodil. Tak to myslím. Tak jste to myslel. Tak jsem to myslel. Kolegové. Já myslím, že jsem workaholik. No. Těší mě. Těší mě. Takových tady moc není. Opravdu? No v komunismu to ani nešlo, to bylo příživnictví. To byl hrdinský čin. Hmm? Nedoceněný. Takže vy jste ex-hrdina a budoucí straight edge. Já si no to tak, furt jako maluju. No straight edge. Tam by mohla být taky nějaká parta vyznamenaných, že bychom si založili. Ale prosím vás, jak se díváte třeba teď, když jsou ty problémy s tou klinikou v té Jeseniovce, jak na to koukáte? Tam, já jsem kolem toho baráku dlouho chodil, protože jsem tam žil. Říkal jsem si, s tím barákem by bylo dobrý něco podniknout. No. A udělali to oni. Já na to mám názor, že město má mít svý skvoty. Myslím si, že ano. A z mnoha různých důvodů ta skutečně alternativní kultura by měla žít na takovýchhle místech.
na základě klidně nějakých jako předomluvených pravidel. Není možný samozřejmě brát všechno všem a říkat, toto je moje. Ale pokud někde leží barák takhle dlouho, myslím si, že by měla tady být nějaká jako terminologie, protože někdo přijde a řekne, já vím, co s tím dělat, mám tady nějaký projekt, mám tady nějaký zájem a chci to obsadit a chci to provozovat tímhle a tímhle způsobem. A pokud se ta společnost s těma lidma je schopná domluvit, tak je to dobře, protože tam se dějou věci, které jsou jiný a dobrý a teď nám to tady chybí. A prosím vás, ale vy to trošku víte, jak se tam žije, co se tam děje zhruba, bez kvotu. Mm-hmm. Ze začátku jste tam jistě byl, ne? Byl. No a já třeba jsem tam nikdy nebyl. Tak zajděte kdybych, někdy. No to jsem se chtěl zeptat, co si mám vzít sebou? Peníze na pivo třeba. Takhle, peníze na pivo. No. Já vám tady naleju krauzinádu, jo? Já bych si dal. To je velmi zdravotní. Není v tom nic, žádná droga, nic. Ale to je opravdu jenom na žízeň. Dobře, ale peníze na pivo. No a teďko jsem se chtěl zeptat na pár, když už tam půjdu, abych tam nepůsobil jako úplný bulík. No. Tam pak večer, jako, no, když bych si chtěl jít lehnout, tak jak se to organizuje, nebo že se domluvím s někým, nebo se rozdělíme podle skupin, gotici jdou. Já myslím, že večer si tam asi lehnout nepůjdete, to je úplně jednoduchý. Je no. To tak, a kdyby no. Náhodou na mě něco vlítlo, tak se tam někde prostě natáhnete, no. A nebo mě natáhnou, ne? To jsem tam nezažil, ale je pravda, že tady ty jako skvoteři skvoterů, jako který tam přišli a chtěli si tam lehnout, tak ty jsem zažil a dopadly různě, vesměs dobře. Většinou to skončilo, že spali někde u ohně a pamatuju si po jedné technoparty, že tam ležel člověk, který měl opravdu přeložený nohy do ohně. A jelikož byl asi na jiný dimenzi, tak nevěděl, že ty boty už má dávno zapečený. Abyste byli rádi, že máte teplo s jeho nohou. No, ono to bylo na dvorku, takže tam jako se topilo takzvaně pánu bohu do oken a ty boty nevonily ani ty nohy, nevonily nějak extra dobře. Takže to bych vám nedoporučoval, jinak se tam domluvíte určitě. Jo, no takhle a ráno potom, dejme tomu, ať už noc proběhne jakkoliv, ráno nějaký občerstvení nebo... Jestli vám vydrží ještě nějaký peníze na pivo, tak se ráno dáte další pivo a jedete dál prostě. No. Čili stačí, když mám prachy na pivo. Na pivo, to je základ. Hrozba, že mě někdo sebere tam? Mm-mm. Nehrozí. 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 Pivo tam je teda? Jo, tak pamatuju si nějaký kláštery, čtrnáctky a podobně, excelentní značky. Takže... A to je tam? To někdo tam. Zajišťuje? No. Jo, čili nemusím lítat někam s taškou. Ale můžete, samozřejmě, můžete. Ne, to ne. Si dělá vlastní catering. To. No a konverzace. Teďko konverzace, abych nepůsobil jako kretén večer. No, tak já o čem bych neměl mluvit? Já myslím, že posledních 12 otázek zajistí, že tam budete působit jako naprostý kretén. Jo. Ale já si myslím, že zároveň to je i cesta, jak tam proniknou nečekaně jako dobře do hloubky a pobavit. Dobře, ale kdybych chtěl jako dělat takovýho machra, co je zkušený skvotér, neptá se... To neprojde, prostě to vidím, to vidím, to neprojde, ale... Proč by to, hele, vy jste prošel, já neprojdu, jako... Víte co? Já bych chtěl jednu věc, to jsem si říkal, že byste mě mohl poradit. Já bych chtěl otevřít skvot pro komunisty. Vy nechápete, že skvoty jsou pro komunisty. Pro koho jste si myslel, že jsou skvoty? To já nevěděl, že jsou pro komunisty, ale vy myslíte jiný. Ve skvotech je nová levicová mládež. No ale to je levicová mládež, ale já bych chtěl udělat takový muzeum Madame Tussauds ve skvotu starých komoušů. To by bylo poměrně bizarní místo, kam, jestli ho odevřete, rád si to jdu podívat. Kdo by tam byl, jo, se jsem zachoval jako statečnej. Udělej to a uvidíme. Vladimír 518. Mm.